TouchGear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a dneska to bude další nejlepší divácký replay týdne. Minulý týden, kdy po několika měsících vyšel právě další díl z tady té série, to videjko mělo ve zkratce velmi dobrý ohlasy, zároveň mi přišly nějaký opravdu pěkný hry, a jako například tady ta s Estovkou od Patrika, doporučuji rozhodně dokoukat do konce, bude to jedna z nejlepších her asi v tady té sérii ever, který tady byly. A právě pokud se vám tady ty replay budou líbit nadále, tak budu jednou týdně, asi jenom jednou týdně, problém toho, proč mě tady ta série omrzela dřív, bylo, že jsem ty videa začal spamovat. Takže jedno videjko z tady té série týdně, myslím si, že bude dostatečný. A kdybyste měli nějaký hodně povedený replay, tak mě posílejte na Discord, odkaz když tak v popisu, do roomky replaye. No a já to už nebudu protahovat, protože tady ta bitva je celkem dlouhá, tak ať tu nesedíme úplně zbytečně dlouho. Patrik v jeho rank 42 e-killu s legendárkou ve velmi zajímavém matchmakingu na ukempený koleji. Velmi zajímavý matchmaking. V enemy týmu dvě estovky, prase, dvě hečkovatelní TDčka, hodně HPček. V jeho týmu taky hodně HPček, double prase. A pade Bčko, TVPčka v obou týmech, celkem hodně zásobníků, celkem zajímavý matchup. No a Patrik se celkem dobře rozhodl, že bude hrát mid, protože mám vyplou minimapu, že bude hrát mid a velmi dobře mu to vyšlo, protože tady prediktnul v obě ty estovky, který jsem na ten levej flank jedou. Bohužel tadyhle trošku smolná rána, možná šla trefit. Kdyby tady tu ránu trefil, tak by výsledek té bitvy byl ještě jako o dost zajímavější. Ale nebudeme předbíhat, přece jen je to dílo z estovky, ne díl z Leoparda. Velmi příjemný snapshot za 700, skoro 50 roll do tracku té enemy estovky, druhá estovka obouncla, bohužel jí jednu ránu dostal. Ale tak, má 2700 HPček, pořád mu ještě 2100 zbývá. A je to estovka, takže armor tam je, velmi dobře tady po výstřelu uhluje věž, takzvaně do diamantu a schovávají tady za ten barák. Tohle to je tak nějak jako perfektní gameplay s estovkou. Estovka, jedna z nejvíc OG desítkových heavin, back in the day v roce třeba 2016, kdy jsem si tady ten stroj vyexpil. Nedovedete si představit, jak jako bůh jsem se cítil, když jsem tady s tím strojem poprvé vyrazil do bitvy. No a pořád i v roce 2023 si myslím, že to je hodně kompetentní stroj, kdy v patchi 9.1 dostala estovka celkem příjemný buff na tady těch plátech vepředu na turetě. Myslím si, že tady je plus 20 mm. Efektivně to dělá třeba plus 30 mm naproti, když stojíte proti tomu e-killu a o dost víc, když úhlujete. Takže tureta estovky je o dost silnější než dřív. V podstatě metka nemají šanci bez kalibrovek trefit, nebo respektive metka nemají šanci bez kalibrovek probít tu turetu. Maximálně, když máte dobrý penerol, tak sem dolů, tady je taková roletka, anebo sem nahoru do té roletky. Ale jinak estovka je velmi, velmi, velmi tvrdý stroj. A Patrik ho tady krásně využívá to 640 alfa dělo, využívá dobře ten armor, teďka velmi dobře úhluje, snaží se, aby buď vlastně dával jeho dělo do děla toho enemáka, anebo právě, aby uhloval tu věž, aby tam bylo efektivně třeba 350 mm na té věži, což není vůbec problém. No a ta S-ovka ho bouncnula, on ho tady outradenul a tady hezky krásný killshot, aniž by dostal ránu od toho E-killa. Bitva zatím nevypadá vůbec dobře, sice tady zabil tu S-ovku, ale je to první kill zeleného týmu, s tím, že několik TDček kempí tady a několik tanků je taky ještě za ním na tom medflanku, konkrétně to TVPčko. Pokud se nepletu, tak ta 113 je ta je tady. Takže má na zádech TVPčko, to je nutno brát v potaz. Samozřejmě TVPčko je hodně toxic tank, může vám dát 1200 damage za 4,5 vteřiny. Plus estovka celkem ráda hoří na zádech, takže na to je taky třeba si dávat bacha. Tak, pak Patrik tady zkouší blind na to prase, který ho bounclo hitem, kdo ví, jestli ta rána probila.
To se dozvím asi až na konci potom, buď to z damage, anebo z tabulky. No každopádně umírá tady enemy estovka na prase a objevuje se tady shitbarna, která teda bohužel má vložku. Teďka, když koukám na to vybavení, koukám, že Patrik tady má hasičák, automatický hasičák. Jedinej stroj, kde já osobně vozím hasičák, tak je čínský desítkový light, který strašně hoří. Na té estovce já jako rozumím, proč to tam má, protože Ekilo dokáže fakt hořet strašně často a no je fajn to tam mít, takže to je takový dobrý point, kterýho jsem teďka všiml a je asi fajn ho vypíchnout, protože to dává smysl, ten automatický hasičák. Bohužel nejspíš rána odprasete hitem. Tady se opět budeme pokoušet dát nějaký blindshot. Koukám, že Patrik má nabitý héčko, aby případně třeba splashl nebo dal track. Je vidět, že má s tou estovkou nahráno, používá héčka, umí se uhlovat, zná pozičky. Asi tak. Úplně jsem zapomněl zmínit tam ten 1000 do té shitbarny. Samozřejmě shitbarna měla vložku, ale Patrik ji zapálil. Takže tam ta shitbarna pak dohořela, což se Patrikovi hodilo. A tady byla škoda tady té rány, naštěstí ta 268 to TVPčko dopíná. No a teda snížili z 2v4 na 2v3, což už je trošičku hratelnější. 113 bohužel není na ránu, musel by si celkem dost highrollnout, což na to se určitě nedá spolíhat, ale 113 dělá chybu, jede dopředu. Patrik teda celkem masivně lowrolluje, ale ono to je v podstatě jedno, protože tak jako tak by byla ta 113 na ránu, i kdyby si rollnul o stovku víc. Má nabitý héčko a héčkem by měl tu 113 bez problému dopnout. Píkne tady nalevo nad tím vagónem, maličko se zamířil, dopíná si tu 113, secure třetí kill a na damage counteru už má 7300 damage. A ještě nekončíme, pořád mají ještě dvě TDčka, mají toho grilla, mají to prase. Nevíme, jak jsou na tom HPčkově, protože už několik minut nesvítili. A zároveň je taky třeba už začít něco dělat, protože čas začíná trošku tlačit, už jenom minuta a tři čtvrtě do konce. No a Patrik má teďka předpokládám v plánu, že pojede takhle tudy a zkusí se dostat sem dozadu za kámen, nebo se jenom schovávat tady za ty vagóny. Každopádně, jestli ty TDčka budou kempit tady v rohu, bude muset jet dopředu. Kvůli tomu, aby je spotnul. Takže předpokládám, že Patrik to teďka chce hrát ještě trošičku bezpečněji, pro případ, že by se třeba to prase rozjelo dopředu, nebo ten grill se rozjelo dopředu. On má pořád ještě HPčka na to, aby se nechal trefit od jednoho nebo od druhého. Pokud mu ten jachpancer nedá vykřičník APčkem, což je nepravděpodobný. Opět další blind héčkem, aspoň si teďka otestujeme, jestli se spotne a Patrik se nespotl, to znamená, že grill v rohu už nejspíš není. A to prase se rozjelo tamhle dolů, má ještě 1600 HPček, skoro 1700, ale už jenom minuta timeru. A tadyhle jako už ten čas začíná celkem dost tlačit, protože estovka nabíjí 15 vteřin, to znamená, že už jako nestíhne víc než 3 rány. A pokud nevystřelí teďka, tak už nestíhne víc než 2 rány. No a jako tady už je tak nějak skoro jasný, že ta bitva asi nepůjde úplně ustřílet. Jinak to prase má 18, já jsem se překlopil, pardon, 18 HPček měl ten jachpancer. To je strašně moc, zbývá půl minuta do konce, jachpancer jede na tu 268. 268 musí proměnit, což proměňuje. Patrik ideálně musí zachránit tu 268, což zachraňuje. No a grill na druhé straně mapy z naší báze, bohužel schovaný za kamínkem v buši. Což je asi to nejhorší, co se v tuhle tu chvíli může stát, protože Patrik tam už nestíhá dojet. Tadyhle ještě zoufalý pokus tam zkusit dát blind hatchkem. Možná to hatchko trefil, protože grill zůstává pouze na 70 HPčkách. A bohužel to je teda remíza, protože to ten grill prostě ukempil a nestihli ho dohnat. Což je strašně unlucky. Na druhou stranu ten grill měl fakt málo HPek, to znamená, nebyla tam ztráta třeba další tisícovky damage. Patrik přišel takhle v úzovkách jenom o prohru, damage z toho vytřískal maximum. Luxusní bitva, skoro 9000 damage, 8785, 3300 nabouncováno, M-ko, High Caliber, Steel Wall, válečník, velmi pěkný zárobek a tady ta tabulka se skoro 1900 base expama je hodně pěkná. A zajímá mě ta efficiency na to prase, nejspíš
Jo, to vypadá jako dvě rány a jeden splash héčkem, takže tam jedno to héčko nejspíš splashnulo a já si teda teďka úplně nevybavuju, jestli v tom replay přímo střílel Grilla, nevím, jestli to byl jako direct hit, anebo jeden z těch blindů, případně do komentářů mi můžete napsat, můžete si projet to videjko a zjistit, jestli tam reálně střílel do spotlýho Grilla, nebo to byl jeden z těch blindů. Jestli to byl jeden z těch blindů, tak hodně příjemný blind. Já teda, Patriku, moc krát děkuju za replay, luxusní hra a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videjka, ať už třeba nějakého dalšího NDRT nebo nějakého jiného. Moc krát děkuju, že jste koukali, vidíme se někdy příště a zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.